Dneska jsme na 5. kole Cisco Networking Academy Games kategorie nové internet všeho a já tady mám Jirku, který je hlavním tvůrcem všech zadání. Všichni studenti sem přijeli na Smíchovskou střední průmyslovou školu a pracují všichni na jednom místě v jeden čas, nikoliv jako v předchozích kolech, vzdáleně z domova. Ano, je to pro nás zajímavé vidět, jak pracují v daném okamžiku. Vidíme je všechny pohromadě. A co je hlavním účelem této soutěže? Já myslím, že cílem je vytipovat dobré studenty a dát jim další motivaci k tomu, aby dokázali věci, které jsou víc než ve výuce. To s tebou souhlasím, Jirko, protože na dnešním trhu práce je opravdu velký nedostatek odborníků právě tohoto zaměření. Kolik se nám vlastně přihlásilo družstev a kolik jich vydrželo až do konce? Celkem bylo přihlášeno 42 družstev, což je pěkné číslo. Na dnešní meeting sem dorazilo 30 týmů, tím pádem my tady máme 30x3 soutěžících. No, Jirko, myslím si, že už bychom měli vyrazit za soutěžícíma, zkontrolovat právě jejich úkoly. Dost řečí a pojďme na vyhodnocení. Tak to už je dneska všechno. Loučí se s váma Jirka a Michal.